Dveře jsou zablokované, je tu příliš mnoho krabic. Musím jít nahoru. Páni, ještě nikdy jsem nenesla tučňáka do schodu, ale všechno musí být někdy poprvé. Bude mi chutnat jídlo, Udlis. Proč jsem jen souhlasil? Udělá určitě zase ty plněné papriky. Je mi ne! Pomoc! Myslím, že bych měl zavolat požárníka sama. Tak jste zpátky. Jak to šlo? Nenašli jsme ho. Co? Požární hydrant? Ne, toho tučňáka. V obchodě Dillys Priceové došlo k požáru a Dillys s tučňákem jsou uvězněni v prvním patře. V obchodě Dillys Priceové došlo k požáru. Dillys s tučňákem jsou uvězněni v prvním patře. Ano, tak. Ellie a Arnolde, vezměte si Venuši. Rozumím, Sam. Penny, Elvisy, my pojedem Jupiterem. Myslíš, že by to mohl být ten samý tučňák, Sam? Pravděpodobnost je dost vysoká, Elvisy. Se Normene, Sam už je na cestě. Ellie, my budeme hasit požár. Elvisy a Penny, vyjděte pro Dillys a tučňáka. Požárnice Philipsová, požárník Sam, vzduch 100%. To je ten tučňák! Rychle, Elvisy! Tak ahoj, tučňáku! On smrdí jako ryba! Omlouvám se, že jsem nevrátil toho tučňáka do zoo. Myslel jsem si, že bych chtěl bydlet u nás doma. Musíš vědět, jak se o zvíře starat, než si ho vezmeš k sobě domů, Norme. Zvířata jsou chována v zoo ve správném prostředí a starají se o ně odborní ošetřovatelé. A já jsem měla být opatrnější s těmi svíčkami, Same, a nezatarasit dveře těmi krabicemi. Jsem si jistý, že už to nikdy neuděláš, Dill.